A tak se vás před samotným ústem všech společně dohromady ptám, chcete, aby také v této víře církve byly vaše děti ústěny? Netoději, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Jiří Františku, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Patří do této chvíle,